O chystaném pojmenování ulic v Lomnici nad Popelkou jsme vás informovali na začátku letošního roku. Jak radnice občanům slíbila, tak také udělala a myšlenku se podařilo letos dokončit. Touto problematikou se město zabývá zhruba od března letošního roku. Je to teda záležitost mnohem starší, ale od března se na tom opravdu intenzivně pracuje. Dali jsme si takový cíl, že do konce roku ty ulice schválíme, nebo respektive jejich pojmenování. Ustavili jsme si na to komisi, která byla složená ze zástupců města, ze zástupců veřejnosti i nějakých odborných institucí. My jsme jednak zadali nějaké podmínky, podle kterých se to může pojmenovat, to znamená, že samozřejmě podle již nežijících nějakých rodáků, podle nějakých přírodnin a tak dále. Bylo to spíš jakoby otázka nějakého konsenzu, nějaké schody většiny té komise, aby se vybral návrh, který byl dostatečně kvalitní a nějakým způsobem korespondoval buď s danou lokalitou nebo s významností toho rodáka. Do pojmenování stávajících ulic nebo ulic v nově vzniklých čtvrtích se aktivně zapojili i občané města, a to prostřednictvím ankety, kde se sešlo více než 680 návrhů. Nově pojmenovaných je tak více než 40 lomnických ulic. Noví nebo stávající občané ale nezaznamenají téměř žádné změny. Ti, co měli nepojmenovanou ulici, tak pro ty se vlastně změní jenom to, že jim chybí na občance údaj. Ale není to nic zásadního z hlediska zákona. A naopak ti, kteří mají přejmenovanou ulici, tak u nich by to samozřejmě mohl být problém, ale z hlediska zákona ani ne. Spíš je to o tom, když častěji komunikují s úřady, tak aby nedošlo k nějakému problému, tak by bylo dobré si tu občanku vyměnit. K přejmenování ulic došlo v Lomnici nad Popelkou naposledy zhruba v 90. letech minulého století. Občany ale do této činnosti zapojilo současné vedení města poprvé. Hana Klaciková, televize RTM+.